V jackpotu Megatrefy, tedy hry od Fortuny, je aktuálně přesně 2 miliony korun. A to se vyplatí si o to zahrát. Honza Podroužek poradí, jak typovat výsledky 21. kola Fortuna ligy. Honzo, Bohemka Zlín. Remíza. Myslím si, že Bohemka nevstoupila do jarní části sezóny dobře a že se to na ní může trochu projevit. Kolik? 1-1 bych dal. Hradec Budějovice. Tady bych věřil Hradci Králové, byť asi máme seznáno z prvního jarního kola, že Budějovice do toho vstoupili dobře, výkonnostně, ale myslím si, že zafunguje víc ten hradecký lauf, který ještě si myslím pořád drží, byť prohráli v Plzni. Takže kolik? 1-0 pro Hradec. Liberec Pardubice. Docela těžký zápas. Na druhou stranu věřím v sílu Slovanu Liberec. Myslím si, že jeho kádr se přes zimu docela protočil a ta šíře toho kádru by mohla slibovat i relativně úspěšný jaro. Mm-hmm. Takže 2-1 pro Liberec. Baník Teplice. Gólový zápas. Tak jako v Boleslavi to zažil Baník. Myslím si, že síla jeho ofenzivy je zjevná. Favorizuju Baník a tipnul bych si 3-1. Olomouc, Mladá Boleslav. Olomouc je pro mě strašně nečitelný klub. Strašně. Takže asi se přikloním na stranu Boleslavy, ale jen velmi mírně. Mm-hmm. Vidím to jako její neprohru, ale my chceme přesný výsledek, tak dám 0-1. Karviná, Jablonec. Strašně těžký zápas pro Karvinou speciálně, protože ty potřebují potvrzovat 3 body na Slávii, nečekaný 3 body. Mm-hmm. Já myslím, že to bude remíza 1-1. A teď 2 šlágry. Slovácko, Slávia. Vzhledem k tomu, že ještě nemáme úplně vzor slovácký hry na jaře, tak je strašně těžký to typovat. Naopak víme, že Slávii se to vůbec nepovedlo, to utkání první. Ale nevěřím tomu, že by Slávia podruhé za sebou ztratila. Takže věřím v její výhru a dám 2-1 pro Slávii. A Sparta Plzeň? Tady cítím trochu remízu. Dám 1-1. Tak Honzo, díky. Uvidíme, jak se ti to povedlo nebo ne. A vám držíme palce.